Dobrý den, milí diváci. Televize Slovácko pro vás teď má už poslední prázdninové zprávy z Hodonína. Vítejte u obrazovek. Obcházení po nejrůznějších úřadech a správcích sítí je noční můrou většiny drobných stavebníků. Každé ulehčení této komunikace je pro běžného člověka jistě úlevou. S pomocí teď přichází i město Hodonín. Mnohým z vás se určitě už stalo, že kvůli drobné stavební úpravě v blízkosti vašeho pozemku jste museli získat povolení nebo vyjádření od správců sítí, jako jsou elektrické rozvody, plynové vedení, teplovod, optické kabely, vodovody, kanalizace, kabelová televize a možná ještě další, o jejichž existenci nemá běžný člověk ani ponětí. Zjednodušení takové komunikace teď svým obyvatelům nabízí město Hodonín. Tato služba dostala název e-Utility Report. Je tam zjednodušená ta možnost získat informace o inženýrských sítích v tom konkrétním území. Znamená to, že nemusí ten stavebník nikde běhat po těch jednotlivých správcích, vlastně si elektronicky přes naše stránky zadá ten požadavek, automaticky ten požadavek je rozeslán na ty jednotlivé správce a vlastně se zase elektronicky vrátí ke stavebníkovi informace s doplněnými daty. Část takto získaných vyjádření lze použít přímo při stavebním povolení, další jsou bohužel jen orientační. Ne každý správce sítí totiž umožňuje příjem žádostí elektronickou poštou. I od nich ale dostane stavebník důležitý podklad ve formátu PDF. Někteří ti správci to nemají buď v digitální formě všechno, anebo nemají všechny sítě zmapované v terénu. Potřebný odkaz najdete na titulní webové stránce města hodonin.eu, případně se k němu můžete proklikat do složky formuláře v sekci stavebního úřadu. Putovní výstava On the Road dorazila v srpnu do Hodonína. Kolekci 7 fotografů sestavil Václav Němec, který je zároveň požádal, aby se při pořizování nebo výběru snímku nechali unášet cestou. Druhý prázdninový měsíc vyplnila v galerii Ve dne v noci v Hodoníně skupinová výstava fotografií s názvem On the Road. Protože začala bez vernisáže, uspořádal jeden z autorů Petr Drábek před jejím ukončením aspoň komentovanou prohlídku. Kurátorem této výstavy je Václav Němec z Českých Budějovic. Takže je to taková putovní výstava, kdy Václav Němec, jakožto cestovatel a všichni vlastně nějakým způsobem cestujeme, tak si řekl, že by bylo fajn, kdyby se dali dohromady nějaký fotografové, kteří si ladí nejenom jako obrazem. 7 fotografům zároveň určil společné téma na cestě a podmínku, aby šlo o snímky z nějakého dopravního prostředku. Někteří vytvořili novou kolekci, další vybrali fotky ze svého archivu. Všichni se ale nechali unášet samotnou cestou. Tak stejně vlastně já jsem to uchopil to téma, že jsem se snažil poskládat z několika let ty své obrazy z těch svých cest, ať za fotografováním sociálního dokumentu, nebo cestování s rodinou. Ze 7 autorů jich 6, včetně Petra Drábka, studuje nebo ještě donedávna studovalo Institut tvůrčí fotografie v Opavě. Jedinou výjimkou je Josef Moucha. Jehož snímky jsou typické tím, že na nich vidíte perforovaný okraj černobílého kinofilmu, který stále používá. To je fotograf, historik, kunsthistorik, kurátor, organizátor spoustu fotografických výstav, takový nestor české fotografie. Fotografie už z galerie Ve dne v noci bohužel zmizely. Její návštěvníci se ale můžou těšit na další zajímavou výstavu. Od 7. září se tu totiž představí vynikající výtvarnice původem z Kyjova Barbora Lungová spolu se sochařkou Janou Smělíkovou. Sdružení zdravotně postižených Oáza existuje už neuvěřitelných 20 let. Jeho historii i současnost ukáže program, který se uskuteční v pátek 6. září. Trojice mladých dívek organizuje program oslav 20 let existence Hodonínského střediska speciálních služeb Oáza. Jeho součástí bude možnost vyzkoušet si aktivity určené pro zdravotně postižené i poslechnout slavnostní večerní galakoncert. K Oázu jsme si vybrali hlavně proto, že na této partě skvělých lidí, sympatické, to, že i když mají nějaký svůj handicap, tak nečekají na to, co pro někdo udělá, ale snaží se svůj areál vybudovat sami a že se jim to stalo životním posláním. Tato organizace tělesně postižených má svou základnu v městské části Rybáře, kterou skutečně už 2 desetiletí buduje, ale taky v ní organizuje spoustu aktivit. Některé z nich si budou moct vyzkoušet zájemci, kteří se budou v pátek 6. září v 17 hodin pohybovat po pěší zóně. Bude to třeba zvuková střelba, jízda na tandemu, ping-pong a kavárna, vše samozřejmě pro nevidomé. Hlavní program začne v 7 hodin ve velkém sále na Horních valech 2.
Moderátorem bude Matěj Motička, který nás provede celým programem a seznámí nás s příběhem Oázy. Jako zpěváka jsme pozvali Jiřího Zonigu a hodonínské zpěvačky vystoupí Bára Vinklárková a Šárka Domišincová. Jako taneční soubory jsme pozvali Black and White a Kiss Intensive Hodonín a také taneční klub Klasik. A dále se můžete těšit na nevidomý soubor Pastelky z Kyjova. Barbora Hlávková, Tereza Nguyenová a Klára Koudelová už mají zkušenost s organizováním benefiční akce. Využívají přitom nabídku programu Think Big. Think Big je celoevropský program, který dává prostor mladým lidem, aby realizovali svoje nápady a měnili svět kolem sebe. Protože celá akce je benefiční, získá Oáza také její výtěžek. O jeho zdvojnásobení se navíc postará nadace Divoké husy. Milí diváci, to je z hodonínského zpravodajství vše. Já se na vás budu těšit u některého ze zářijových magazínů.